Vážení facebookoví diváci, vítám vás u třetího dnešního videočetu. Tentokrát tu mám hosta ředitele Střední průmyslové školy Otto Wichterleho příspěvkové organizace, pana Josefa Matyáše. Dobrý večer, Dobrý pane večer. řediteli. Pane řediteli, stejně jako ostatním, dám vám na začátek prostor k tomu, abyste nám ve stručnosti představil vaši školu. Děkuji vám. Střední průmyslová škola Otto Wichterleho vznikla teprve nedávno pod tímhletím názvem. Vznikla spojením tří dříve samostatných středních škol v Hronově, Velkém Poříčí a Červeném Kostelci. V současné době je to v náchodském regionu největší střední odborná škola s největší nabídkou oborů a v podstatě s největším dosahem pro jakékoliv uchazeče o studium. Pracujeme stále na původním půdorysu původních tří škol, to znamená výuka probíhá jak v Hronově, ve Velkém Poříčí, i v tom Červeném Kostelci. Jednotlivé tři části školy se specifikovaly do určitých oborových oblastí. To znamená, Hronov je zaměřen do oblasti strojírenství, elektrotechniky a automobilismu. Velké Poříčí je specializované na polygrafické a grafické záležitosti, s tím jako další obory jsou tam ještě aranžér a kadeřník. A Červený Kostelec je nově orientován do oblasti textilnictví a oděvnictví. Všechny tyhle ty tři školy mají ve své původní existenci velmi dlouhou tradici. Vždycky patřily tyhle ty školy mezi jedny z nejlepších v dané oborové struktuře a snažíme se, aby to takhle fungovalo i nadále. Já vám děkuji za úvodní slova, úvodní představení vaší školy, nebo respektive tří škol v jedné. Pojďme se tedy podívat na ty jednotlivé obory, protože jich opravdu hodně, ale přece jenom musíme představit tak, aby samozřejmě i naši nejenom fanoušci a diváci, kteří nás teď sledují, anebo si nás pustí za záznamu, měli i představu o tom, jaké velké penzum nebo velké množství oborů vaše škola nabízí. No, tak to musím si tady ještě náš katalog, protože abych náhodou na něco nezapomněl, nějaký obor neumyslně nevypustil. Ta nabídka je opravdu velmi široká. Je to velká výhoda naší školy, protože díky téhleté široké nabídce vlastně jsme schopni oslovit v podstatě jakéhokoliv uchazeče o střední vzdělávání, a to jak tříleté obory ukončené výučním listem, tak i maturitní obory čtyřleté. Vezmu to po jednotlivých školách tak, jak je máme rozdělené. Začínal jsem Hronovem. Hronovem začínal úmyslně, protože tam je umístěno i ředitelství školy. V Hronově máme čtyřleté obory průmyslové školy, strojírenství a elektrotechnika. To jsou obory, které jsou v této oblasti, řekněme, relativně pro někoho i trošku náročnější, ale tak to bývá. Obory průmyslové školy vždycky se snaží udržovat určitou vysokou laťku, určitý vysoký standard vzdělanosti. Díky tomu samozřejmě i naši absolventi potom nacházejí daleko lepší uplatnění, protože v naší škole se toho opravdu jsou schopni naučit velmi mnoho. Z těch tříletých oborů máme ekvivalent k tomu strojírenství obor nástrojař. Pro elektrotechniku je tady obor elektrika tříletý a jako další tradiční obor je tady obor automechanik. Tahle ta struktura je tady, nebo ta provázanost tříleté, čtyřleté obory je tady úmyslně vytvářená dlouhodobě už z toho pohledu, že ne všichni uchazeči vlastně po absolvování základní školy ví, na co takzvaně mají. To znamená, někdo může mít vysoké ambice a najednou zjistí, že ten maturitní obor, na který se hlásil, je pro něj příliš složitý.
Takže proto tady máme vlastně k tomu maturitnímu oboru ten ekvivalent toho tříletého, do kterého potom zkrátka může celkem bez nějakých velkých problémů přestoupit, pokud by opravdu na ty nároky toho čtyřletého oboru nestačil. A nebo naopak, někdo se hlásí na tříletý obor, protože se trošičku podceňuje, neví, co vlastně v něm všechno ještě dřímá, najednou přijde na to, že ho ten obor oslovil natolik, že by si rád udělal maturitu. Tak v těchto výjimečných případech samozřejmě jsme schopni umožnit i ten přestup opačným směrem. To znamená, ten žák, který se původně hlásil na tříletý obor, umožníme mu v průběhu studia vlastně dodělat rozdílovou zkoušku jako ekvivalent přijímací zkoušky a může pokračovat dál v tom maturitním vzdělávání. Takže ta prostupnost mezi obory, to je velká výhoda, díky tomu vlastně ty žáci nestrácí kontakt se školou, nemusí přecházet na jinou školu a můžou vlastně v tom známém prostředí pokračovat. Takže to je hrono. V Velké Boříčí máme obory, jak jsem říkal, zaměřené na poligrafii z maturitních oborů. Je tam, kromě té poligrafie, je tam ještě obor grafický design, což je umělecký obor, který je zaměřený na výtvarné techniky, fotografování, navrhování propagačních materiálů a podobné záležitosti. Obor, který je v poslední době velký zájem a tradičně se nám hlásí uchazeči s relativně i velkým převisem. Součástí přijímací zkoušky je samozřejmě talentová zkouška. Kromě tohoto uměleckého oboru je tady příbuzný obor reprodukční grafik pro média, který je zaměřen do poligrafické oblasti, předtiskové přípravy, digitalizaci obrazu a podobné záležitosti. Další obor maturitních je tady tiskař na poligrafických strojích. K tomu je tady ekvivalent i v tom tříletém vzdělávání, co znamená, že je tady tříletý tiskař. No a jak jsem říkal, doplňuje tuhletu nabídku obor aranžér, který je zaměřený do interiérového a propagačního designu a kadeřník v oblasti vlasové tvorby. Tady v této oblasti bych řekl ještě jeden doplněk. Ve Velkém Poříčí jsme před 2 lety dokončili výstavbu nového poligrafického centra, což je laicky řečeno v podstatě komplexní výroba tiskařská od návrhů přes zpracování všech podkladových materiálů po vlastní tisk až i po finalizaci výrobku. Takže my jsme schopni vlastně zpracovat příklad jakoukoliv brožuru. Dokonce i ten katalog je vyrobený u nás. To znamená, vytvoří se návrh na počítači, projde to tou tiskovou přípravou, následně na dalších strojích se ta výroba finalizuje. To poligrafické centrum, které jsme vybudovali, nemá za nemalé peníze, je v současné době nejmodernější a nejlépe vybavené v rámci celé České republiky. A když jsme nedávno měli návštěvu ze zahraničí, z Polska, tak můžu říct, že nám to velmi, velmi záviděli. Takže i přes hranice oblast poligrafie, oblast tiskařiny je opravdu naprostá špička v rámci republiky. Pak jsem se zmiňoval ještě o Červeném Kostelci. To je škola, která pracuje v oblasti textilnictví a oděvnictví. Tradičně tam byla ta oděvní tvorba. Opět je tady dlouhodobě tradiční obor s vynikajícími úspěchy modelářský a návrhářský oděvů. Jedná se opět o umělecký obor s talentovou zkouškou v přijímacím řízení. Obor naše žákyně a absolventky dosahují opravdu špičkových kvalit a
Naše škola se honosí opravdu obrovskou škálou vítězných výtvorů, které uspěly v mezinárodních soutěžích. Kromě toho nabízíme maturitní obory textilnictví a oděvnictví, což jsou klasické tradiční obory. No a pro oblasti tříletého oboru tady běží obor chemik, který vznikl ve spolupráci s lokálními firmami, výrobce textilí, opět navázaný na lokální firmy, a pokoušíme se o renesanci oboru krejčí, který měl v Červeném Kostelci velmi dlouholetou tradici, ale v posledních letech, řekl bych, že trošičku se na ní pozapomnělo. Obrovské množství oborů, určitě vaše škola i spolupracuje s nejrůznějšími firmami v regionu. Můžete nějaké jmenovat? Kdo je vaším dominantním nebo stěžejním partnerem? To se neodvažuji jmenovat, protože těch firm je taková obrovská škála, že bych strašně nerad kohokoliv opomněl. Střední školy našeho typu si v podstatě neumí představit výuku bez úzké spolupráce ve firmách. To znamená, ať je to v oblasti strojírenství, elektrotechniky, poligrafie, ale můžeme jít i do té oblasti Červeného Kostelce, to znamená do toho krejčovství nebo návrhářství oděvu. Vždycky tady je návaznost na některé lokální firmy. A ty, jak říkám, jako dohromady to jsou mnoho desítek firm, se kterými spolupracujeme. Dobře. Kromě poligrafického centra, které vám závidí celá Česká republika, v čem ještě dalším si myslíte, že se vaše škola liší od těch ostatních, teď myslím ve vašem oboru? Já si myslím, že naše jedna velká přednost je, že se nebojíme jít do nových věcí. Byli jsme, dá se říct, jedna vůbec z prvních škol v rámci České republiky, která začínala s 3D tiskem. V Královéhradeckém kraji v podstatě neexistovala škola, která by měla 3D tiskárnu. My už jsme začínali s 3D tiskem. Reakce na potřeby firem nás v podstatě nasměrovaly v oblasti strojírenství do robotiky. A teď prosím vás, nemyslím robotiku, jako jsou stavebnice dálkově ovládaných robotků, ale opravdu průmyslová robotika. To znamená obsluha programování robotů a návaznost na další výrobní procesy. V této oblasti jsme byli opět ne vůbec první, ale každopádně jedna z prvních škol v republice. V současné době jsme jediná škola v České republice, která nabízí například v Hronově přesné obrábění pomocí tzv. Drátořezů, to je elektroerozivní obrábění. Stroj za několik milionů korun, který v podstatě v současné době nemá žádná jiná škola v České republice. Takže snažíme se jít opravdu formou, cestou těch nejmodernějších technologií a nebojíme se, že to nezvládneme. Jo, máme velmi schopné kantory, kteří se neustále jsou schopni školit, vzdělávat o prázdninách, jezdí po školeních, doučují se. Jsem rád, že mám takovýhle lidi. Takové množství oborů a tak na takové úrovni samozřejmě musí být i velmi náročné po té technické stránce. Vybavení tedy, myslím, školy. Vy už jste tady něco nastínil, ale je ještě něco třeba, co by se dalo tady nějakým způsobem vypíchnout, nebo čím se může škola pochlubit, opět kromě poligrafického centra? No, jak jsem říkal, ta vybavenost školy, snažíme se to všechno tlačit opravdu co možná nejvíce dopředu, nejde jenom o to vlastní technické vybavení, jo, ale jde tady zejména i o zázemí pro žáky, zázemí pro učitele, snažíme se modernizovat veškeré provozy, veškeré dílny. Snažíme se, jak jsem říkal, spolupracovat i s firmami a tlačit i ty firmy do toho, aby nás nutili do náročnosti. Jo, a ten výsledek se dostavil
dostavil relativně velmi rychle, protože ten ohlas od těch firmních partnerů následně je takový, že když potom ty firmy porovnávají žáky naší školy, praktikanty anebo případně potom absolventy, tak velmi často a velmi rádi šáhnou po těch našich, protože jsou připraveni velmi kvalitně. Platí tedy u vašich absolventů, že také nehledají práci, ale vybírají si práci? Naši absolventi nehledají práci. Tam opravdu tohle to nehrozí a velmi často se setkávám s tím, že kdyby jsme byli schopni, kdyby nám kapacita školy dovolila vzdělávat dvojnásobek žáků v jednotlivých oborech, tak není problém pro najít pro ně uplatnění. Nabízí se ještě další otázka, protože samozřejmě se vždy to vzdělání nedá jenom rozdělit na to technické a humanitní, ale samozřejmě i u těchto oborů je také důležité, nebo jsou důležité znalosti cizích jazyků. Ještě když máte vybavení, které vám závidí celá republika a i kolegové z Polska, jak jste zmiňoval, tak jak je to s výukou cizích jazyků? Výuka cizích jazyků pro nás probíhá standardním způsobem, tak jako na jiných školách, v tom se asi příliš nelišíme. Samozřejmě není, nebo výuka cizích jazyků je dneska nedílnou součástí vzdělávání. Dneska v podstatě opravdu neexistuje škola, která by nějakým způsobem v tomhle tom se snažila pracovat. Nemáme samozřejmě možnosti gymnaziálního vzdělávání, které je humanitně zaměřené. Školy našeho typu, vzhledem k tomu, že jsou to školy vesměs technické, nebo jak jsem říkal, jsou tady ty umělecké obory, tak to gro je směrováno právě do téhleté odborné části. Takže možná, že porovnání třeba s jazykovými nebo gymnaziálním vzděláváním asi takových kvalit nedosahujeme v jazykové vzdělanosti, ale příprava jazyková je, řekl bych, na velmi dobré úrovni. Konec konců nemáme problémy zvládat maturitní zkoušky z jazyků. A asi i ta připravenost v rámci zase těch technických oborů, pokud má někdo z vašich absolventů zájem pokračovat dál na vysokou školu, tak samozřejmě některých těch oblastech, ať už je to strojírenství a podobně, elektrotechnika, tak asi mají oproti studentům gymnázií, tak asi větší náskok. A to máte velkou pravdu. Nedávno jsem se setkal s jedním naším absolventem, který končil asi před 2 lety. A když jsem se s ním bavil o tom, jak, protože vím, že se hlásil na vysokou školu, konkrétně na strojírenskou, tak jak pokračuje jeho studium na vysoké škole, tak mi řekl, já jsem to zabalil, to nemá cenu. Jsem říkal, prosím tě, co blázníš, proč by to nemělo cenu? No já, když jsem viděl, že celý první semestr jsme se učili to, co znám z průmyslovky, že jsem se tam nedozvěděl vůbec nic nového, protože jsme se museli přizpůsobit absolventům netechnických škol, včetně gymnázií, protože ty jsou vlastně tou technikou nepolíbení. Jo? Tak říkal, po prvním semestru, když jsem se podíval na celý program bakalářského studia, tak jsem zjistil, že se vlastně budu učit to, co už umím z průmyslovky. Tak říkal, tak to nemá cenu v tomhle tom pokračovat dál a šel normálně do praxe a řekl bych, že je na tom dneska velmi dobře. Takže to je trošičku paradox, že i ty vysoké školy se dneska snaží přizpůsobit té široké nabídce absolventů různých škol a je to trošičku na úkor kvality, protože ti naši absolventi, kteří by potřebovali se posunout dál, tak se začnou posouvat dál vlastně až v rámci toho inženýrského studia. V rámci toho bakalářského tam není do čeho. Já si myslím, že lepší prezentaci školy jsme na úvod nemohli zvládnout společně, protože, jak říkám, představení těch jednotlivých oborů i v tom, čem jste vlastně nejenom v regionu, ale i v České republice a zároveň i vybavení, které vám, jak jste sám říkal, tak vám závidí nejenom ostatní školy, ale samozřejmě i ta komerční sféra. Ale pak je tu druhá věc samozřejmě a to je i očekávání od těch studentů, kteří k vám nastupují. Mířím samozřejmě na přijímací zkoušky a podobně. Vy už jste také nastínil například talentové zkoušky, ale jenom pojďme aspoň v rychlosti shrnout,
jak těžké je dostat se na vaši školu a případně jestli existují i nějaké přípravné kurzy anebo informace, které mi pomůžou k tomu, abych úspěšně absolvoval přijímací zkoušky na vaši školu. Snažíme se nabídnout vzdělávání každému, kdo o to má zájem. To ale neznamená, že každý je schopen tu školu vystudovat. Jak jsem říkal, některé ty obory jsou náročnější, snažíme se dodržovat určitou kvalitu a tomu samozřejmě odpovídají i ty nároky v rámci toho přijímacího řízení. To znamená, nejsme z těch škol, kteří vezmou úplně každého. Máme samozřejmě v kritériích nějakou určitou laťku, pod kterou nejdeme. To znamená, musí naši uchazeči o maturitní obory splnit nějaké minimální penzum. Na rozdíl od třeba některých jiných škol, které opravdu, i kdyby tu přijímací zkoušku napsali v podstatě s nulovým bodovým efektem, tak je ta škola přijme. To není náš případ. Naproti tomu se snažíme nabídnout uchazečům, nebo v minulosti jsme to aspoň dělali, nevím, jak to bude probíhat v letošním roce, který je trošičku zvláštní a složitější, ale vždycky jsme se snažili nabízet i přijímačky na nečisto. To znamená, pro ty, kteří se hlásili, podali přihlášky na naší škole, tak jsme umožnili udělat takovou, řekněme, přijímací zkoušku za naprosto stejných podmínek, jako budou absolvovat potom tu ostrou. Jo, jenom s tím, že napsali si to všechno na nečisto. Následně s nima byly jednotlivé otázky prokonzultovány, rozebrány. Zkrátka snažíme se odstranit stres, strach, aby se nebáli toho na tu školu se přihlásit. Takže asi takhle. Čas je trošku proti nám a protože samozřejmě, kdyby to šlo, tak si tady s vámi ještě povídám dál. Nicméně pojďme tedy k poslední otázce, té nejdůležitější, protože těch dotazů, které jsem si tady ještě i poznamenal, by bylo ještě mnoho. Ale myslím si, že vaše škola, kromě toho, že má to nejlepší polygrafické centrum, tak i dobře prorazila na sociální sítě, nejen na Facebooku, ale vy jste zmiňoval i Twitter. Ano. Takže tam samozřejmě všichni, kdo mají zájem, tak se můžou Ano. podívat se na internetové stránky vaší školy. A poslední dotaz je ještě k jednomu otevřených dveří, protože přece jenom někdy ten osobní kontakt a i vidět tu školu je samozřejmě tím důležitým krokem k tomu rozhodnutí, že na tu školu danou chcete nastoupit. Řekněte mi, jak vás můžou lidé oslovit, nebo budete pořádat vůbec nějaké dny otevřených dveří? Původně jsme měli v plánu samozřejmě tak jako každý rok uspořádat dny otevření dveří, o které byl vždycky relativně velký zájem. Letošní rok je v tomhle trošku proti nám, proti všem školám, protože žádné podobné hromadné akce se vlastně pořádat nesmí. Takže umožňujeme na základě individuálních dotazů, individuálních žádostí, pokud někdo má zájem prohlídnout si školu, protože ho zajímá ten daný konkrétní obor, tak samozřejmě tenhle ten individuální přístup umožníme. Je to vždycky jenom na základě dohody telefonické. Jo, zavolá rodič nebo žák, chci se podívat, dohodneme se na termínu a můžeme. Zaprvé uděláme takovou krátkou besedu, prohlídneme si školu a podle toho se potom rozhodne. Ale když jste zmiňovali ten Facebook a Twitter, tak rozhodli jsme se, že alespoň nějakým způsobem zkusíme nahradit ty dny otevřených dveří, takže na našem Facebooku běží celá série představení všech oborů, které nabízíme, krátké videa z reálného prostředí těch daných oborů, které jsme vytvořili, a aby si aspoň uchazeči udělali krátký obrázek o tom, do čeho vlastně jdou a mohli se prohlídnout to reální prostředí školy. Naším dalším hostem byl Josef Matyáš, ředitel Střední průmyslové školy Otto Wichterl, příspěvkové organizace z Hronova, z Velkého Poříčí a Červeného Kostelce. Pane řediteli, já vám přeji mnoho štěstí, mnoho úspěšných absolventů a také nadějných nových studentů. Děkuji moc a zase někde na viděnou. Mějte Já vám se. taky děkuji. Pěkný večer.